Dobrý den. Nejspíš jste si všimli, že hlavní stránka Mergáda v poslední době docela zásadně změnila svůj vzhled. Snažili jsme se ji upravit tak, aby vám nabízela snadný přístup k nejčastěji používaným akcím v Mergádu. Pojďme si ji teď společně představit. Začneme feedem pro Heuréku, kde je novinek nejvíce. Nahoře na stránce zůstaly dlaždice, umožňující průchod k nastavení jednotlivých aplikací, které je dobré mít po ruce. V případě, že máte nastavené spojení s Google Analytics, najdete ve druhém bloku souhrnný graf, který vám nabízí přehled o proklicích, tržbách i objednávkách na Heuréce. Propojení s Google Analytics a vůbec s dalšími srovnávači nastavíte jednoduše v aplikaci Keychain, která má mimochodem také nový vzhled, a snadno z ní zjistíte, se kterými službami jste propojeni a se kterými ne. Následující blok koláčových grafů přináší informace o stavu vašeho sortimentu na Heuréce, dodacích lhůtách, spárovanosti a počtu e-shopů v kartě. Ze čtvrtého bloku získáte lepší přehled o svém zboží. Úvodní graf umožňuje na první pohled odhalit, zda se radikálně nezměnil počet produktů ve vašem feedu, což může signalizovat třeba chybu v dostupnosti feedu nebo párování zboží. Další části tohoto bloku jsou hodně informativní. Zjistíte z nich, jaké kategorie jsou ve vašem feedu nejčastější a od jakých výrobců máte největší část sortimentu. Pokud máte přehled o cenách ve svém feedu, nebude pro vás překvapením ani poslední okénko. Může ale ukázat třeba na chybu v ceně. Následující pás už žádné grafy nenabízí, není ale o nic méně užitečný. Přehledně vám ukáže počet vašich produktů i počet výběrů, které z nich máte vytvořeny, a umožní vám rychle a jednoduše pracovat s nejčastějšími úpravami, vytvořit pravidlo či element nebo spustit audit. Ze všech políček se proklikem dostanete na konkrétní úpravy. Spodní blok pak nabízí rychlý přehled vstupních a výstupních feedů i poslední informace o jejich stažení a zpracování. Pro podrobnější informace se vyplatí zabrousit do historie exportu. U jiných exportů, třeba pro zboží nebo Google nákupy, jsou k dispozici jen poslední tři zmíněné bloky. I ty vám ale na jednom místě poskytnou dost informací o stavu vaší nabídky. Tak co na nový layout říkáte? Dejte nám vědět, třeba do komentářů nebo do fóra, jsme na to zvědaví. A navíc ještě s úpravami nekončíme, máte tedy šanci je ovlivnit.